Country den v Mrákotíně se stává krásnou letní tradicí. Obec Mrákotín ho pořádal již 6. rokem a pestrý a zajímavý program přilákal i letos spoustu návštěvníků. V sobotu 27. července se od 14 hodin na hřišti v Mrákotíně sešlo mnoho návštěvníků, kteří si odpoledne plné hudby, zábavy, soutěží, jídla a zajímavých ukázek dovedností lidí a koní dokázali nádherně užít. Odpoledne rychle uteklo, večer zábava pokračovala country bálem se skupinou Klondike a završením celého vydařeného dne byla noční ohňová show. Na hřišti se sešly jak děti, tak i dospělí z Mrákotína, jejich příbuzní, známí a přátelé a samozřejmě lidé z okolních obcí, kteří se na mrákotínský country den rádi vrací. Už z dálky bylo vidět, že si každý přijde na své, protože letos přidali pořadatelé k osvědčeným bodům programu další novinky. K tanci i poslechu hrála skupina Bolaso, která dodávala celému odpolední správnou country náladu. Nejen muži a chlapci uznale sledovali fascinující podívanou, dřevorubickou show Timber Sport, při které pili v trénovaných rukou dokázali téměř nemožné. Pravidelní návštěvníci mrákotínských country dnů se těšili na westernové dovednosti, jako jsou umění zacházet s bičem, lasem, nožem a obdivovali kousky fakíra Erika Junka. Další z návštěvníků zas inspirovala taneční skupina Tanzanit. Děti si užívali malování na obličej, později odpoledne se už většina z nich mohla chlubit květinami a dalšími ornamenty nebo podobou exotických zvířat. Kluci i holčičky si během odpoledne zasoutěžili a přemýšleli nad řešením originálních hlavolamů. Nejen místní, ale i návštěvníci, kteří sem zavítali poprvé, neskrývaně obdivovali umění kováře Vojty Lauše z nedalekého Vojtěchova, který je ve svém oboru skutečným mistrem. Krásným zážitkem, kterého se návštěvníci nemohli dočkat, byl průvod koní a jezdců v uniformách. Po loukách se procházeli a projížděli také indiáni, mnozí zahlédli hrdinu Májovek, Sama Hawkinse nebo jeho přátele z kmene Apačů. Celému dni přálo počasí, odpoledne se přehouplo k večeru a country bál při hudbě kapely Klondike bylo to pravé ořechové. Veselý a příjemný večer, na kterém se sešli lidé z blízka i z daleka, dobře se bavili a dokázali zapomenout na starosti všech dní, zakončila fascinující noční ohňová show.